Jo, maila. A co mi dala? Co to má? To po mně chtěli. Takže přes papír a tušku asi. Přes mi internet, já to tam najdu. Nebrejč. Bože. Tak který, že to byl herec? No. Ten film je boží, jako to se tam toho dělá spát. Zpívali tam, kde pak ty ptáčku nic nemají. Ahoj, Pejčku, ahoj, Miláčku. Ahoj, kočičku. Vyrušíme tady noční klistu, nemůžu uspat. Ahoj. Doufám, že to už doma všechno spí, nespí. Potřebujete košíky? Už tady chodí zadem někde. Protože už jdou sousedí. Nevíš, co to je za herce, ten americký? Ztratil střevíček. Tak nedovíme. Ona. Kdo ona? Ona ztratila střevíc a on ho našel. Aha. Jménem Bradley. To je jméno té role, nebo toho herce? Té role. Té role. To chlapa, co Ten nám je utek, jo. Ale a zabili on řekl, že se tak jmenuje, mrtvého. ale nemenoval se tak, víš. A pak ona našla toho chlapa, jak se jmenuje, a přitom to byl úplně ani Bedřich. A ona toho nechtěla. Bedřicha, jo. Takže z toho Bedřicha. Tak to je super. Děvčata, zítra z té hvězdy YouTube, jo. Kopím ještě. A ty taky. Bradley. Bradley. Jo. Pojď nahoru, Bradley, no, pojď. Ty nám tady utíkáš, no. Pojď sem. No pojď sem. No pojď sem. No ty máš radost. Radost máš. Voda je 10 stupňů. No, jsme to sypovali. Kosnou. To možná bude bazén, teplejší voda. Byla, já jsem tam strkala prvé ruku. To vidíš, Jdeme tam koupat. Ale do Marto. Připrav plotky, jdeme do bazénu.